Já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme zase po další době banána. Výjimečně dneska tady nemáme webku, protože lidi, je úplně brutální vedro a je to úplně nechutně. Třeba teďka je až teprve +7 a já jdu točit první video jako večero, ne ráno. Jo, a je úplně nechutně a já vypadám taky hrozně. Já jsem úplně, jak kdyby mě přijel normálně kombajn, jo. Já myslel, že řekneš, jak kdyby si spíš, já nevím, byla pod hadicí nějakou teďko celou dobu. Ok, jo, to taky, ne, to jsem teďka byla jenom na jednom místě, takže to bylo v pohodě, jo. Ale jak kdyby mě fakt něco přejelo, protože to vedro je úplně brutálně nechutný, ještě jak není vůbec žádný vítr, tak no to je hrozný. Řeknu vám, naši křečci chrápou venku. Jo, to je docela zajímavý, no. A jsou taky úplně totálně jako v hájínek, kocou 3 jedničky. OK, já jsem našel zrovna možnost, kde můžu klikat takový ten, to kolo. Aha. Takže čekám, až ono se to spavne. Já jsem teďka akorát dělala dva dortíky, jinak Vinda mi furt závidí tuto krásnou bedinku, která byla vlastně v minulém eventu, nebo nevím, jo, byla to no. Jako event. Zmetek to byl. Jo, jsem za to ráda. Jinak jo, očividně, co si tak vzpomínám, už je to teda další dobu, že jo, než byl jakoby, než byl banán, tak opět lidi nečtete vůbec komenty, nebo takhle, nekoukáte video jakoby do konce, takže absolutně nevíte, že já jsem tu bedinku získala, tak. Ty jako fakt tam psal lidi, no jasný, ježiš, ale to je většinou vždycky, sakra, jako ty úplně něco jiného. Lidi, musíte na to 5, koukat 4, 4. A potom víte, že já to, že no, Makina, že to potom získá. No jasný, ale to je většinou, jako já už jsem si zvykla, ale vždycky takový to, když to ten komentář, tak vždycky já mu odpovídat nebudu. Ale v podstatě potom ty lidi sami o sobě jsou za ty blbý. No, jako vždycky se o to ochudíte, protože většinou vždycky je to peprný až na konci. Občas to dám i na začátek, ale velmi jako zřídka, protože ne vždycky si na to buď vzpomenu, a nebo že mi to nepřijde až tak jako, že to je jako wow. Jako okay. Většinou. Já jsem to dělal teďko dort. Žas tak. O, tak super, jinak chybí nám poslední puzzle a nevím, co to je. Taky nevím. Já bych řekl, že to možná bude nějaká taková ta stěna, ten obrazec. Ne, ten to není. Tak co by to jo, mohlo? Jo, tady už to někdo dělá. Jo, už to už akorát to hotový. Akorát u toho, jo, to byly ty čísla. Tak rychle exit. 14 sekund. Jo, už to tam bylo. Počkat, tak já běžím na tu stranu, kde je teda exit, už tam skoro jsem. Za 7 sekund bych tam asi jako měla teoreticky doběhnout. Doufej, takže, já už tam taky dobrý. Jsem. A banan tady ani není, takže je úplně jako super. Tadám. Já taky, byla jsem hned za tebou. Paráda. O, level 9. Ty máš level 9? A ty? 10. No tak vidíš, to nejseš moc napřed teda. No nejsem, tak my neděláme tyhle ty daily questy, že jo? Jo no. Takže jako, navíc, fakt to jako nehrám, že jo? Moc ne, no. Takže tak, jinak, byla tady vždycky takhle ta tekoucí... Byla no. ...nusná voda? Já myslím, že tam vždycky stála, ne? Že byla tekoucí. Stála. No, jakože, jako v rybníku, když ti voda stojí. Ne, vždycky byla tekoucí. Jo, tak sorry, to je moje chyba. A teďko hořím. Hoříš, jo. Dělám flambovaný banán, dělám. Flambovaný banán, jo, spíš ano. Flambovanýho Vendu než banán. Já myslel ten banán, co mám na zádech, koukej takhle. Hele, jak jo, spíš králíka myslíš. Jo. Banán, nebo takhle. Představte si, jo, není to jako reálný, jo, ale máte... Ne, já radši o tom nebudu mluvit. Maky. Mě teďka jako napadla strašně divná věc. Ježišmarja. Na to je králíka a nacpěte ho banánem, jo, ale to je jedna. Co? No tak jako, máš... Jo, chápu tě, no ale banán by nesměl králíka, to ne. Králík by mohl sám o sobě ochutnat banán, ne? No jasný. No, tak to zase nevidím jako problém, tak snad v pohodě, no. Jinak no, jako je to 3-3, koukám. 3-3, no to je jedno, tak něco zvítězí, to nám asi jako nějak jako nevadí. Jsme otevřeli dveře krásně, třeba tohle se mi líbí, jak přidali to otvírání té brány, že jakoby začíná hra. Jo. No jasný. Ok. Mám dortíček. Nemám zatím vůbec nic. Já mám dort a jdu ho dát už k dortu, který zase nevím, kde je. Já teď čekám na ten obrazec. A vidím banána, zdrhám. Je nějak blízko tady, jo? Jo, spavnul se tam, kde jsme se spavnuli my. Já už mám jeden puzzle. Další, jo, vidím. Já vím, že jsi byl u toho obrazu.
Byl právě, jsem ho udělal, no. Ti tady pomůžu teda s kolečkem. Uděláme kolečko společně. Uděláme kolečko, ano, o spolupráce bych řekla. Ano. Spolupráce, kde je dort? Spolupráce za všechny prachy. Mám další kus dortu. No to je super, já tady mám, tyž tady jich ještě je, ale ještě jsem nenašla ten dort. Nevím, tuhle tu mapu si doteď nepamatuju. Jo, je taková... A mně přijde vždycky, že ten dort se přemysťuje. Jo, mám ho. Pozor, někdo tady žere tady. Se kašlu na to. Nech mě! Nežer mě. Dobrý, nejde za mnou. Hele, já jdu možná pro ten kousek dortu, který jsme tam měli předtím, jo? Jo, jo. Mám ho. Já jsem teda utekla, já mám taky v ruce ještě dort, ale ono je blbý, že ten banán je opravdu jako u toho dortu, takže se tam jako moc nedostaneme. Nebo zkusíme to, risknem to lidi, tady máme kujník, takže to risknem. A dal jsem tam dort. Ono jde furt za mnou, zmetek. Jinak tady jo, někdo dává kód, takže super, já se kouknu tam dozadu, jak jsme tam furt okolo něj chodili na začátek, pokud tady ještě teda je ten kus dortu. Ne, už je konec, dort už je hotovej. Už je, jo, tak super, takže tak... Všechny puzzle už jsou. 40 sekund musíme vydržet, Jo, jsem u exitu. Já ho hledám zrovna. To ti nepovím, já ti tady takhle stoupnu, abys mě mohl vidět. Jsem přímo jako, dá se říct, v křižovatce, kdyby tady pokračovala jako ještě nějaká mamaky. Cesta. Jdeme za ní rychle. Ano, krása. Nevedete sebou banána? Ne, vypadá to, že to je spíš ECZ. I když, jo, to asi bude ECZ. Jo, já nevím, kdo tady všechno je. Vím kvůli tomu, že má takovýhle skin, víš? Jo, já taky si myslím, no. Oh, bože. Ok, hele, tak 8 sekund, už vlastně tady můžeme jít k tomu rovnou. Krásných 5. Jaj, kluci, nemají jedno srdíčko. Otevři to, dobrý jsem tam. Krása, zase jsme přežili. Jo, buď jsme v tom dobrý, anebo banány jsou špatný, anebo máme štěstí. Ještě tak mi napište do komentářů, co si myslíte. Spíš ale to štěstí. Tipuju, že spíš máme jako jo, asi štěstí, anebo jsme blbí, že jsme to fakt dali. Jedno z toho. Počkáme si těch necelých 40 sekund a uvidíme, co budeme mít dál. Já bych asi chtěla ty dva banány dát. Ok, co dáme maky za mapu? Co dávají nejvíc? Asi tuhle tu dole. Tu jsem dal jako já první. Jo, tak dobrý. A dávali jsme, teďka jsme psali do chatu, aby dali teda ty dva banány. Tak dobrý. Vychází to. Ráda bych byla, aby jsme si jednou zažili, aby jsme byli spolu s Vendou. No, na banání, myslím, ale to se jako málo kdy stane. Uvidíme, hele. Nerada, třeba v tomhletom modu jsem člověk a jsem člověk. Já jsem banán! Doprdala. Já jsem s nějakým andělem. Banánovým. A víc je zajímavý, on je bílej, úplně teda má a křídla a já jsem temnej a takovej ten černej schnilej. Jo, jasný. Tak to je taková, jakoby, víte, jak to říct, že on je jakoby anděl a já jsem ďábel. No, jasný. To je docela vtipný. Tady takhle jako chvilku počekám, protože jsem měla úplně totálně modrý to za sebou. Jo, ty jsi to měla modrý. No, měla jsem to modrý. Jo. Tady kluci zkouší nějaký kód dát. A tím se jim teda nevede. Kdo jako stále neví, o co go tady v tomto modu, tak máte to, že... A že maky! Ne. Že máte to, že prostě je ten má hustej skin, že prostě celý ten čas jste uvězněný a nedostanete se prostě ven. Prostě to není jakoby escape klasický, že minuta a otevře se vám dveře, žádný dveře se vám bohužel jako neotevřou, že jo? Okej, okay. Hele, já jsem teďko někoho dožel konečně. Super, takže kde vás máme dal? Je tady. Hele, Marek. Já tam nejsem. To je škoda. Utíkám tady. Chtěl bych si tě taky maky kousnout do tebe. Sbírám. Ale tady není dort. Mě by zajímalo, co už máme za ty questy. Škoda, že neudělali něco ve stylu, že tady by napsali spíš, maky. Kdo všechno tam, kdo, co všechno jakoby máme, než aby nám jakoby... Chápáme se, co maky. Aspoň to jsi mě nemohl chytit. Ale kousnul, aspoň něco. Kam jsi šla?
Jsi mi někam zdrhla. Rozhodně. Máky. Bendo. Kde pak tě mám? Tady ne. Jsi zmetku jeden. Ano, ano. Pohodě, já si myslím, že... Máky, tak ty seš. Co? Dobře, etcz, já jsem teďko asi kousnul. Jo. Dobře. Pohodě, jako my jsme tady jako utekli, Vendovi jsme utekli, myslím si jako, že práce zatím dobrý, přišla jsem jenom o jeden život a Vendo, bohužel si nás nepochytal všechny. Ty zmetku. Takových lidí 6-8 přežilo, to je celkem dost, jo. Ne, 6-8 jsme dostali. Ne. Marky, však já jsem snědl minimálně 2. 2, 4, 6 lidí přežilo. Tak to je divný. Jedno jste jenom snědli. A jedno já to líbla. Já jsem snědl maky 2. Ano, ale snědl je... No jasný, a ta holka to líbla. Chápeme se? VTF, tak to je trapný. Takže jenom 2 lidi z 8 jste sežrali a 6 lidí prostě jako kaput přežilo. Tím je vidět ten, kdo se mnou byl, takže je úplně totální nubák. Buď... A nebo asi jo. Nevadí. To tady to rychle strašně uteklo. A mě já jsem vás vůbec nemohl třeba vůbec najít na té mapě. Tohle jsme měli, divná. Já bych dělala úplně, já nevím, třeba, ne, to prostě, tuhle tu poslední asi. To je divná. Mám děti, to je jedno, co dáme? Klasika a... nebo ještě split? Asi split. Split. Chci být banán, mám 11%. A teď prdlajs. Teď prdlajs, no možný to je, že jo? Ale ráda, kdyby to bylo opak a ano, jsem banán! A máme asi očividně vedno podobný banán. To máš stejný, jo? Já nevím, jaký ho máš totiž, ale máme fakt krásný... No ten černý s tím fialovým vevnitř. Jo, tak máme stejný, jinak my máme taky krásný jako duo banánů. Já jsem tmavá, že jo, a on je celý taky modrý. Dobře. Není jako anděl, ale je modrý krásný. A furt nějaká holka za mnou leze, nechápu trošku proč. Ano. Jo, vidím, tak ji rovnou sežerem. Kde seš vůbec? No, viděla jsem tě, jak jsi šel do dveří. Jdu takhle. Já, Vendo, vím, kde seš, ale vidíš, Venda, pacem. Běž do háje. Tady je blbý, že nemůžete dávat ty pasti, což jako, myslím si, jako škoda. Ale. Holka. Ne, mě nech. Venda. Mě... Chramst. Ty seš. Hele, mě si taky sežral, jo? No úplně ne. Úplně ne, ale jednou ano. To neříkám, jako že vážně, já musím jenom jednou. Jako vážně mi tady jde sežrat ten druhej i... Promiň. To nemáte někoho jinýho, koho no, byste mohli zatím sežrat? Zatím jsem jako moc nenašla. No. Tady očividně jako někdo chtěl dělat puzzle, ale moc se mu to asi nepovedlo. No, tak to běžte do háje, jsem hned chcípnul, protože mě furt neustále někdo jenom rašoval. Furt chodí jenom za mnou. Jaj. Já to byl Vickland. Takže kráska. Nevadí, já tě pomstím teda ohledně toho, že sežeru i ostatní, Vendo. Jo? Dobře. Nechci mi říkat, spíše většina kempí jenom. To fakt? Jo. Jaj. Tak to se potom nedívím, že jsem teda nemohl v tím minulým hře. Já jsem ale upřímně taky nikoho moc nenašla. Všichni jsou má v těch budkách, jo. Jo, všichni úplně komplet. O, to dobře. Se dělá jak srandu. Krom jedinýho Toma, Tom Želva. Ano. No, jenom Tom Želva, teďka nějaká holka vyšla ven. Tady máme krásnýho Marka. Tak to je úplně k ničemu hrát, jo, tohleto. V pohodě, já se žeru. On se nehybe, podle mě afk. Lidi, pokud to budete hrát, tak to takhle fakt tím stylem nehrajte, protože to je úplně totálně o ničem. Ano, chudák Venda, to prostě bylo jakoby... Já jsem byl vlastně jenom jedinej venku skoro a vlastně všichni šli jenom po mně, že jo? No. Jak všichni? No ty jsi šla po mně ne, a pak mě sežila tamten. Já jsem tě už jednou viděla, tak jsem tě šla pomstit za tu dívku, co za tebou lezla. A no, tak jsem tě nechala, pomstila, ale... když jsi mě sežrala. Ježíš Václava, a kolik ti je 8? Jo. No vypadá to tak. Ne, 7. Ale já se tady, no dokonce. Se tady vezmu hezky koníka. Vidíte lidi, kdo asi jako nerad prohrává, tak víme, že Venda taky nerad prohrává. Ty taky ne. No jasný, ale tak když mě někdo sežere, tak mě někdo sežere. Ale další holku, vidíš, ale už je jenom jednoho člověka. Víš, jak jsme v tom dobrý?
A, tady je. A, mám ho. Mám ho, pojď sem. Pojď sem. Máš ještě jedno srdíčko. To zvládnem. Tu máte ještě 2 minuty 20, WTF. Ha. A. Ještě jedno srdíčko má, tak on měl všechny 3. Chlapče, s tebou to vypadá ale bídně. S tebou to vypadá bídně, pojď sem. A... Ano, Maki opět vítězí a připadám se, kdybych byla nějaký moderátor nějakého hokeju nebo fotbalu nebo něco takového. Dobře. No, opět jsem si vybojovala výhru. Vidíš, takhle se to dělá. Takže krása, krása. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Já jsem krásný banán byl, Venda taky, teda já jsem byla lepší, co si budem. Ale ne, Vendovi tam hojte like za krásnou snahu. Nevadí, třeba příště mu to bude lépe a my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.